Thank you.
poněkud netradiční začátek druhé věty této kouzelné Griegovy svity. Je vidět, že je náš dirigent dost chladnokrevný a možná i zvyklý, a orchestr hrající skladbu nijak nesouvisící s partiturou jej zase až tak moc nepřekvapuje. Náš dnešní koncert nese podtitul jubilejní, neboť hned tři členové orchestru jim slaví svá životní jubilej. Vy budete mít možnost všechny tři dnes večer zažít jako nápadité instrumentální hráče. Bohuslavu Adámkovou jste slyšeli v solovém partu tureckého violončelového koncertu, který sama z částečného notového materiálu rekonstruoval. Jako další jubilant se představí v rámci smíčcového kvarteta v druhé polovině programu jeden ze zakládajících členů komorního orchestru Vyši Krejčího a dlouholetý umělecký vedoucí Josef Dvořák. Třetím jubilantem je pak náš dirigent Tomáš Klásek, jehož úloha dnes nebude spočívat pouze ve vedení orchestru, ale též ve hře na fagot. Dovolte mi tedy, abych jménem orchestru všem třem jubilantům poděkoval za jejich dlouholetou práci ve prospěch našeho uskupení. Popřál jim spoustu úspěchů a sil do dalších let. A zároveň si dovoluji jim zprostředkovaně předat některé upomínkové drobnosti. Všem vám zde v publiku, kolegům, přátelům za vaši trpělivost a dlouhodobou podporu, neboť hudba bez publika je pouze poloviční radostí, ale za to dvojnásobnou dřinou. Zvláštní díky patří i všem našim sponzorům, městu Olomouce a Olomouckému kraji. Bez jejich podpory by naše činnost byla daleko složitější. Během dnešního večera uslyšíte a slyšeli jste skladby, které se liší dobou vzniku o takřka 400 let, provedené více než 30 nadšenými hudebníky, profesionály i amatéry. Co více si přát jako důkaz univerzálnosti jazyka hudby a její schopnosti spojovat lidi a osudy, které by jinak cestu k sobě hledali jen stěží. A protože, jak říkal s oblibou Ludwig van Beethoven, umění je věčné, ale život krátký, tak vás již nebudu zdržovat a opět předám řízení večera našemu dirigentovi, abychom si s vámi před přestávkou užili ještě další dvě věty Griegovy svity. Děkuji. Já bych to doplnil jenom o jednu věc, že takovým zlým snem každého dirigenta je, že když si otočí tu část, kterou má dirigovat, když si představí dopředu, tak by se to má dělat jako to tempo, tónino, teď dá to gesto, a když se úplně cenno, tak sekundy jsem, tak se bláze. Takže jste mi přichystali opravdu zajímavé filmy. Ale tak tomu patří, že prostě ta léčba tím šokem asi je tam. Byl jsem kvěl jako, ale pak jsem pochopil, že se jedná o takový dobrý šprým. Tak pokračujeme dál. Ale bude to zase romance. Jo, to už je všechno. Já si něco taky napisím. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Tak milí přátelé, dovolte mi, abych se s vámi rozloučil touto poslední skladbou. Vnímejme ji jako takový nějaký přídavek, no, protože se jedná o skladbu takovou kolonádní, nepříliš závažnou tematicky. Já jsem si do ní dovolil zasáhnout v tom smyslu, že jsem toho medvěda v náladě ještě dostal do jiné nálady, což bude propsáno do kadence, kterou v určitém místě si budu se snažit přednést, aby ten typický medvěd, který tak nějak brumlá a je v tom tematicky přítomen, i taky začal výskat, takže i v tomhle smyslu tam něco v tomhle jako bude. A je to skladatel Josef Perutka, chtěl jsem nějak edukovat, kdo to je, ale vůbec jsem nenašel na internetu Josefa Perutku. Ale pamatuju si, když jsem to dostal od pána z Filharmonie Poláška, že mě říkal, že to byl kapelník, doufám, že si to pamatují správně, v Olomouci, takže olomoucký hudební skladatel působící v posádkové hudbě. Takže aspoň taková nějaká stopa, aspoň v té mé paměti zbyla, abych vám nějak přiblížil toho autora. Takže medvěd v náladě. Náladě. Thank you.
Ten nejzkušenější z této trojice. Vám děkujeme za potlesk, děkujeme vám za to, že jste přišli a dovolte, abych vás pozval teď po koncertě menší občerstvení. Děkuji.